Závadský Strassenfest byl letos připraven pod taktovkou občanů ze severní části. Po loňském úspěchu jsme zopakovali Strassenfest v Závadě a pořadatelem jsou obyvatelé ulic Závada Sever. I přes chladnější počasí bylo u stánku a v připraveném posezení plno. Název této akce je Strassenfest trochu jinak, to znamená, že nechodíme po ulicích u nás v Závadě, ale shromaždili jsme se tady na tomto prostranství u obecního domu. Je tady 10 stánků s občerstvením, potom máme společný bar, DJ a nějaký zábavný program. Organizátoři připravili mnoho stánků se širokou nabídkou domácích laskomin. Připravili si spoustu domácích výrobků a dobrot, od sladkého přes slané, gulaše, tataráky, domácí buchty a tak dále. Přišlo hodně lidí, jsme rádi, i přes nepříznivé počasí lidé přišli, neodradilo je to, že nám trošičku ráno pršelo. Jak jsme chystali, tak jsme z toho byli smutní, jak to všechno dopadne, ale dopadlo to dobře. Příjemným zpestřením byla možnost jízdy v kočáře a děti se zabavili ve skákacím hradu. Trošku nás vystrašila dnešní předpověď v počasí, ale nakonec to vyšlo a lidi jsou tady, takže doufám, že se budeme bavit. Odpoledne samozřejmě provázela hudba a nechyběl ani bohatý kulturní program. Já myslím, že se lidé budou bavit dobře. Tak já bych chtěla poděkovat všem, kteří se na dnešní akci podíleli. Díky moc. Ze Závady Lenka Racko.